den z Vyšehradu. Vítejte v předjaří, dneska je báječné počasí a z režie mi hlásí, že mi krásně vítr čechrá vlasy, tak uvidíme, kam se to celé ještě posune. Dnes mám takovou zajímavou inspiraci se slovem překonat. A vůbec se slovy, které jsou pro nás energeticky náročné, v tom smyslu, že nám vlastně ta energie odtýká a nás to unavuje. Slovo překonat, když si ho jenom tak zvědomíte a řeknete, tak otázka možná, která se nabízí, zní, proč potřebuji konat něco víc, než konám? Proč potřebuji něco dělat ve smyslu, jedu na 150%? Proč mi to nestačí na 100%, když 100% je vlastně nejvíc? Ve chvíli, kdy říkáte, musím něco překonat, musím překonat zkoušky ve škole, musím překonat tohle, možná musím také překonat sama sebe. Proč to potřebujete dělat? Proč jenom nekonáte, což je vlastně základ slova, když se vrátíme k takzvanému překonávání? Možná můžeme připodobnit energii slova překonat slovu bojovat, protože často s něčím nebo s někým bojujeme a doslova nejčastěji možná sami se sebou. Miluju tenhle zvuk z Vyšehradu, když hraje ta zvonkohra. Slyšíte? Otázka je, proč potřebujeme něco překonávat, proč to jenom nenecháme plynout a proč se tedy nezaměřujeme na to, že se stáváme součástí té situace. Také se mnohdy chceme cítit přešťastní. Možná být šťastní je třeba ta cesta, co říkáte? Proč potřebují mít víc než nejvíc? Protože být šťastná je přece nejvíc. To jsou dnešní vyšehradské inspirace a já vám přeji hezký den.